4 roky. Tak dlouho už funguje v Dolních Dunajovicích Kulečníkový klub. Druhou dubnovou sobotu se zde uskutečnila soutěž jednotlivců Jihomoravského kraje v technických disciplínách, konkrétně v trojbendu. V následujících minutách se budeme věnovat nejen turnaji samotnému, ale také představení místního klubu. Jedním ze zakládajících členů tohoto našeho kulečníkového klubu byl slavný hráč Československé a následně potom České republiky, pan Zoltán Kováč, který má minimálně 60 titulů a který se podílel vlastně na tom, že řekl: chlapi, hrajete kulečník, jste v Dunajovicích, je to místo, kde kulečník nefunguje, neexistuje, historicky bylo by dobrý ho založit, tak jsme do toho šli a vlastně v budově obce, nebo v obecní budově jsme dostali prostor s možností se realizovat takto. Využili jsme možnosti dotací z Jihomoravského kraje a podpory z obce a vybavili jsme ten kulečníkový klub. To znamená, v roce 2015-2016 začala první sezóna, kterou jsme museli odehrát v třetí třídě, to byl základ těch tříd, které jsou v tom kulečníku. No a teď máme rok 2019 a z té třetí třídy jsme postupně postoupili do první. To znamená, že se nám daří, máme tady hráče, kteří jsou hotoví, kteří jsou výborní a pomohli nám k tomu, že jsme se dostali tam, kde jsme, a příští sezonu tedy budeme hrát první třídu v Jihomoravském kraji nebo v oblasti Jihomoravského kraje. Ten dnešní den, který tady prožíváme společně, tak se jedná o soutěže jednotlivců, které následují po ukončení sezóny vždycky. A je to soutěž v technických disciplínách a zrovna dneska se tady hraje trojbend. To znamená, pro ty, co kulečník úplně neznají, tak než je ten karambol na tom zeleném suknu, tak musí být minimálně tři mantinely. Což tady pro mnohé hráče není absolutně problém a je to naprosto jiný level než to, co se snažíme hrát my, ale my se snažíme a my se jim budeme velmi blížit. To znamená, až oni už nebudou tolik moc, tak my se jim budeme blížit. Soutěže se zúčastnilo 16 hráčů, například z Hodonína, z Brna, ze Znojma nebo také z Rajhradu. Já se musím přiznat, že ten kulečník už hraju asi tak 35 roku a pořád jsem se ho ještě nenaučil. Takže třeba se to ještě zlepší, ale vzhledem k věku už asi moc ne. Protože je to o očích, o citu, jak se začnou třepat ruky, pak už se těžko trefuje. Co je u tohoto výhoda, že při našem věku, zaprvé, když je dobrá partia, tak se sendeme, povykládáme si u toho, probereme různé věci i ze života, tak v klidu si zahrajeme, uklidníme se u toho. Výhoda je, že v našem věku, že se u toho nenahoníme, jo, že člověkový dech na to stačí, ale zase, tak jak říkal kolega, tak ta psychická zátěž spíš a ty oči a to, takže tam je to náročnější, ale hrajeme a baví nás to. Já jsem tady spokojen, já jsem přišel až v roce 2016. Je tady vynikající parta a ta to dělá všechno. Já jsem vyrostl v hospodě, hospodský hráč do 25 let, pak jsem změnil zaměstnání, čtvrtstoletí jsem vůbec nedržel tágo v ruce a ve 52 jsem začal hrát aktivně jako registrovaný kulečníkař, takže doživotní koníček. Já jsem se s kulečníkem seznámil, když jsem dovršil svoji plnoletost a uchvátil mě od prvního okamžiku, kdy jsem ho viděl v hospodě teda. A závodně jsem začal hrát až o dalších 11 let později. Několikrát jsem přeborník Jižní Moravy, teda obhajuju titul z loňského roku. Nějaké umístění v družstvech i na republikových soutěžích taky jsem zaznamenal, takže nějaké poháry, medaile určitě mám doma. Dnes se nacházíme v Dolních Dunajovicích, jak byste zhodnotil tady to prostředí? To je prostě tahle herna, to prostředí, které vítěz záboj zde vytvořil, je naprosto úžasný a je tady krásná atmosféra.